Čau, tady Filda, vítejte u nového videa a dneska se jdu ostříhat, protože tohle už je tragický a nenapadlo mě nic lepšího, než říct Míšovi, který v životě nedržel strojek v ruce. Ahoj, ahoj, dneska nám chvílový baskatek, uvidíme, jak se mu to bude líbit. Tak jdem na to. Zdravím vás. V první řadě máme plachťák. Aha, nevím, z které strany, asi z téhle. Já mám udělaný barber kurz, takže budu Míšovi říkat, jak má postupovat. Tak nějak ho budu hlídat. Neškrtí? Ne, dobré. Tak jo. Tak? Yes, good. Dobrý? Yes. Takže teď si vám tenhle hřeben, učeš udělat. Já si možná pro něj se dám brýle, ne? Ti tam třeba nezavazí. Víš, jak si věříš dneska? Hodně. Jo? To jsem rád. Já ti ty vole, tak teďka nemám půlku hlavy, ne? Já ti důvěřuju. Kamu, jak ti to mám vyfotit teď bez telefonu? Že mi to nefotí. Kam nebude. Já ti věřím. Kam nebude. A takhle ti jdou vlastně jakože tak. Aha. A tady ten, co šli dolů, tak ty jdou dolů. No, tak to je dobře. Jo? Mhm. Teď co? Teď jakoby teďka, toho víru. Teďka si musíš rozdělit ten vrch od těch boků, což se ti bude dělat líp tím černým malým hřebenem. Kam jak mám jako najít ten střed? Aha, už ho vidím. Jaký střed? Tu lajnu. Jo, tu lajnu. Ne, teď ty mi s tou lajnou jedeš až vole někam, až do čela s tím jedeš. Tak? Počkej, nám pinze ty. Tak mi to upíň. Tady zepředu to vem a hoď tu sponu takhle. No, dobrý, ne? Se jo. Drží ti to tam. Jo. Takhle si myslím, že je to upnutý dostatečně. Aha. Takže, vezmeš si, teď už se jde na stříhání, jo, Míšo? Okej. Okay. Dej si tam prosím nastavec. Který? 4,5 mm si tam dej. Jestli si nevěříš tolik, tak to dej klidně na tu šestku. Teďka to vysekej zhruba takhle do téhle výšky zhruba. Okej. Okay. Jo? A můžeš víš, protože ono reálně, sice tam zajedeš tady, mm-hmm. ale ty zuby jsou až tu. Jasný. Takže teďka jsem vzal možná tak spodek kotlem. Kámo, jak ty mám uhnout sínu? Ale to úplně zlom klidně, to jako... Ale to ucho je dost gumové. Kámo, já mám úplně nervy tady, jako upřímně. Pohodě. Kámo, fakt? V klidu. Kámo, to fakt mrzí, jestli to bylo sem. Pohodě, to když tak doroste. Mám ti chytnout to ucho? Ne. Ty seš tam zamotaný, jak kdyby jsi hrál Twister, vole. Lidi, nezapomeňte tady hodit like, odběr, kam to napsat vypadá, komentář, jaký hairstyle mi má příště Míša ostříhat. Kámo, za mě to jako není tak špatný, vole. Jako za mě dobrý, vole. Kámo, počkej, ale. Hej, já si začínám věřit docela. Míša, řekni nám, jaká je tvoje nejhorší zkušenost od barbera. Nejlepší zkušenost. Jo. Chtěl jsem to jakoby udělat do pterodaktyla. Aby jsme vám lidi vysvětlili, co je pterodaktyl, tak to je, že vám ty vlasy jdou jakoby takhle. Jo. Že to hodně tady, přeženu. Tady vzadu vám to prostě takhle odstává. Jo, přesně tak. Má to takhle jakoby... Prostě hlavu jak prostě pterodaktyl. Týpka mi prostě udělala, že tady mi nechala úplně kousek vlasu a zbytek vyhodala. Víčo? No ne, na nulu. Jo, já se to kdysi nosil jako na stranu, že jo? Jako patku. Mm-hmm. A frárka, než aby to vzala tady, takhle, v téhle výšce, tak mi ten bok vyholila prostě až někam po sebe. Dej, to se nosilo. Říkám, hej! To je hrozný, no, kámo. A jestli to bude vypadat dobře, tak normálně chcípnu ze sebe. To byl asi můj největší životní úspěch, kámo, podle mě. Vezmeš si 4,5 a tu páčku, jak je tady, tak ji dáš zhruba do půl, tak. Nejenom do půlky. Tak jsem přemýšlel, víš, jaký je max, jo. Takže takhle. Zhruba takhle. Takže tak. Trošku víš, klidně můžeš. Tak. A teďka to vezmeš ne tak vysoko, mm-hmm. trošku prostě o něco níž. OK. Tohle vypadá dobře, kámo. Tu první jsem možná trošku postavil. Tak jo, udělej kontury teďka. S čím? Sundej si ten nástavec, jenom tímhle, páčku úplně nahoru. A teďka mi udělej kontury, jakoby vysekání, že jo, tady k
podél, tady to. Ucha. Jo, a zkus mi prostě neseknout do ucha. Bude to bolet, když tě seknu? Tak vysekneš mi do kůže, takže... Takže komplet, jo, co? Takže aj to taky trošičku jenom. Jsem ten, že... Jak nevadí, co jsi tam udělal? Jo, za mě asi dobrý, kámo. Takže tam to jakoby není napojený, no někde. Všechno napojíš. Jasně. Ty tam zavazí tvé ucho asi. Sundej ho. Závěrečná 360, jak vypadají boky. Já mám v klidu. A jdem na ten vršej myško. 5 minutes later. Myslím, že dobrý, ne? Jsem jak po akvaparku, tyhle, tady. Dobré? Mhm. Tak tam připraví hotovou a můžeš se poukat. To jsi mi nespálit hlavu! Uděláš mi aj styling? Jo. Tak jo. Já pracujem tu brzadu myště. Já jdeš vidím, jak se s tím trápí. A on pak se věří spolko. Já mám nebreč mi. Tak jo, čau lidi, Kuši Barber, zdravím vás. Budu moc rád, když mi hodíte follow na Instagramu, na TikToku a na Kiku. KusI22, díky moc. Tak jo, nechám styling už čistě na tobě. Mám pocit, že víc toho letěl do obvzduší, než na můj nohu. Za tebe tak hotový? Jo. Tak jo lidi, máme hotovo. Takhle to nakonec dopadlo. Míša si pohrála i se stylingem. Jak jsi s tím spokojený, Míša? Mně se to líbí moc. Lidi, já jsem s tím spokojený, na to, že to bylo moje první stříhání, musím říct, že jsem maximálně spokojený. Vypadá to o dost líp, než jsem čekal. Au! Nemáš tam kartka. Já vím, že tak tímhle nemůžeš udělat kartky, že to tak vyšku vodí, ne? Hotovo. Hotovo? Jo. Tak jo, ještě na závěr, finální otočka. Nezapomeňte do komentářů napsat, jak se to Míšovi povedlo, nebo jaký cut mi má udělat příště. Nezapomeňte hodit like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau.